Ahoj, já vás zdravím, je 1. listopadu, jsme na zdravotní procházce, jak jinak. Včera jsem měla jít hroznou touhu do kina, ale vzhledem k tomu, že je všechno zavřené, tak jsme šli na procházku a dneska jdeme zase na procházku. No to jsem vám nechtěla říct. Chtěla jsem vám říct, že jo, rychle vám ukážu. Trevor má 1,5 kg podle posledního měření. Jsem ve 31. týdnu plus pár dnů, já si to zase nepamatuju, ale mám to v apce. Všechno je v pořádku. A highlight tohoto týdne, měla jsem poslední den práce ve svém full-time jobu, což znamená, že už jenom budu psát blog a budu dělat ten part-time job a konečně se třeba dostanu k přípravě nějaké výbavičky. Teďka jsem vám chtěla říct to hlavní. Vybrala jsem kočár. Nebo teda, měli jsme ho docela předvybraný od Maruš, protože Maruš ho má a s Tomášem jsme se shodli, že když to je research za nás někdo udělal, tak ho nemusíme dělat znova, že jo. Měli jsme možnost si ho i vyzkoušet přímo v terénu, protože pro nás, co bylo důležité, musí to být terénní kočár, trojkolka, kde se dá zaaratovat přední kolo. A pak jsem říkala, že to musí mít držák na kafe, tuším. Ten se dá dokoupit. Takže vybrali jsme Thule Urban Glide 2. Já jsem měla vždycky jako představu, že všecko nakoupím z druhé ruky, jako všecko. I ten kočár. Jenže se mu skoro vůbec neprodávají a když se prodávají, tak jsou levnější o 1000 než na Heuréce. Takže ho asi koupíme novej. Naštěstí korbu nám půjčí Maruš, takže aspoň nějaké to slow mind v tom bude. Včera Tomáš psal nějakému kámošovi, co to prodává, ptal se mě na to, jakou chci barvu. Myslím si, že ho dělají v černé, v šedivé, v kaki, v tmavě modré, v tyrkysové a v červené. Červenou a tyrkysovou jsem zavrhla, vzhledem k tomu, že jsem prase, že jo? A někde to odřu. Takže uvidíme, se nám nabídnou. Nemám žádnou jako úplně vysněnou barvu kočáru, je mi to úplně totálně jedno, tady nějak s autem, nebo s kabelkou, nebo s botama, chápete? Takže vybereme takovou variantu, která bude nejlevnější, protože i barvy se odvíjí od ceny. Nebo cena se teda odvíjí od různé barvy. Takže koukněte na Thule Urban Glide 2. Je to terénní kočár, který složíte docela jednoduše do kufru. Když tomu odděláte kola, tak se vám to vejde i do Kia Ceed nebo Mazdy 2. My naštěstí máme dodávku, takže ho pravděpodobně nemusím skládat vůbec. Mějte se fajn, užívejte si přírody a neklesejte na mysli.